Tahle hra je plná hodně dobrých scén a momentálně tady máme jednu, kde hrajeme za malou Farah někde před 20 lety. Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás zpátky u hry Call of Duty Modern Warfare 2019 a máme před sebou 6. epizodu a nebudu to tady dlouho zdržovat, jdeme na to. Tak, jsme tady s tatíkem. Minule jsme viděli, jak nás vysvobodili z těch sutin. Počkej, tamhle jsou... Uhni, vole! Pojď, dělej! Tak, honem domů. Tady je Hadir. Like you told me. Good boy. We'll be safe from the gas for now. Come with me to the kitchen, both of you. Where's mama? Na mámu se radši ani neptej, Jochu. Sorry, my boy. Why are they doing this, Baba? Já jsem nějaká malá. Take this mask, okay? Do we have one for Farah? Kolik mi může být? 8, 10? I'll help your sister. Come. Take these phones. Use them if we get separated. Okay. Cross the bridge and go to the mountains. We'll be safe there. Come. Where did they catch us, Baba? They will take you away and lock you up. Musíme zmizet. I don't want to go. Rusáci jsou tady. Okay. Listen, I know. We'll come back. I promise. Adair, you be strong for your sister now, okay? You keep Mama here and you keep this clear. That's how we survive. You understand? Yes, Baba. Listen, when we get outside, you stay with me, okay? Baba! Oh, behind me! Please. There's no one here. It's only my children, please. Varchante! Zap ho! Do prdele! Dobře no. Asi bychom se měli držet dál, to tak vypadá. Vole. Dej mu papa! To je parchant. Kurva. Kam já se schovám? A je nějak sejmu, počkej. Já si něco najdu na tebe. Только одного. Ты воле, курану. Потребую něco dalšího. Aha. Ty vole, nestihl jsem to vzít, ty vole, do háje. Jo, kde to bylo? Nůž, máme nůž.
Ty krávo! Ty vole. Běž, běž, běž! Kolik hrát ho ještě musím bodnout? Ty vole, ale to dítě vydrží docela. Dobrý, máme nůž. Kde seš? Já jsem vyrůstal na ulici, vole. A mně si nepřijdeš, vole. Parchante. Oj, oj, oj. Máme ho. Máme tě, ty hajzle. Ty vole, ty seš solidní rusák, ty vole. Co dělá papa? Na to nevypadá moc dobře. A to dáme. Dobře. Jo, musíme se odsaď nějak dostat. Zatím dobrý, zatím dobrý. Všichni jsou mrtví, jasný. To docela odvážný děti jako.
Jo. Neviděl mě, ne? Ale tam nelez, tam jde? Jo, otočil se, dobře. Прочесать местность. Сопротивление? Ничего сложного. Женщины, дети. Идут с машину. Полный комплект. Ready. Let's go. My se válej mrtvý kozy. Tady je jeden živej. Ty parchante. Ty tu vezmeš dítěti, jo, ty hajzle. No, každý si chce zachránit svůj život, že jo. Není tady nějaká zbraň nebo něco? To vypadá, že jsme venku. Jo, makový opiový pole, tyjo, normálně tady. Nějak to proběhnem. Hele, sorry, že jestli do toho moc nekecám, ale já myslím, že je to asi tak dobře, protože do prdele. Opravdu silná scéna tohle. Takže se musíme dostat do toho nákladňáku, jo, nějak je. Ty vole, dobře. Ale tyhle děti to umějí, ty vole. Slyším světlo. Oni vychodí po nočám. Může gaza na nich? Jaký svěrčok? Ты что, газа надышался? Ложись! Андрей! Нет! Ты воле, proč nevystřelí? Proč nevystřelí? To byla taková rána. Может, животное? Не похоже даже. Сверчок, наверное. Слишком светло. Они выходят по ночам. Может, газа нанюхались? Какой сверчок? Ты что, газа надышался? Pojď. Ty vole. Kurva. Ono to chvíli trvá, než hele, ona to natáhne. Dobře, no. Hele, půjdeme od nich dál. Slyším světlo. Oni vychodí po nočám. Může gaza nanuchat. Jaký svěrčí? Co za figně? Děvčonka. Co to bylo? Jak mě viděl? Doha je taková krásná scéna, já ji takhle kurvím. Já tě odprásknu tady, odsaď ty zmrde. No tak, tref se ale. Ježiši, tref se. Jo. Máme, mizíme. Pojď.
Můžeš to řídit? Let's get out of here. I'll drive. Возьмите его! Воле, нех мне бейт! Jo, a tebe zabiju taky. Отлично. Jednou. Tak to byl ten Burkov. Pěkná vzpomínka, opravdu pěkná vzpomínka. Hele, Fara, ona žije. Ona to přežila. Já myslím, že je mrtvá. No, Pricey, ty jsi tady chyběl. Kde se schoural? Hadir? To byl ten malý kluk? Tak my jsme... Tak on jde proti nám, ty vole, nejspíš. My brother always wanted to fight without rules. Now he's broken all of them. Hadir went north. He was picked up by AQ fighters in the foothills. Voluntarily or by force? We don't know. I'm sorry, Farah. Your brother is a terrorist. He's an American asset who is either with or in terrorist hands. Hadir's fight's not with us. He could have killed everyone when he stole the gas, but he chose not to. How do you know this? I was there, trying to stop it. Why didn't you tell me? We believed it was Alcatala. We didn't know it was him. We know now. We're going after him tonight. I'll come with you. You'll be hunting your own brother. He is not my brother. Not anymore. Barkov's gonna put a bounty on his head. All right, well, let's get him first. Any further complications and we're at war with Russia. Well, let them complicate it. This is a bad idea, Farah. We take care of our own here. Well, usually what that means. It does here. I want Farah and the team. Try not to ask him. Fine. You have execute authority. All of you. Okay, let's beef up. Imagery confirms Hadir was in possession of the remaining stolen gas when he made direct contact with Alcatala's most brutal enforcer, the Butcher. Surveillance tracked their vehicles to a residential complex in the Akris Mountains, believed to be the Wolf's stronghold. Alex and Farah will hold orbit for secondary clearance, while Bravo 6 leads the assault force to locate the chemical agents, retrieve Hadir, and kill the Wolf. Let's nail this bastard. Actuals 3-1, hold orbit. Roger, action. Dobře, takže Hadir je terorista. Stal se z něj terorista a spolupracuje s Burkovem. A my si pro něj teďka jdeme. Takže opět noční mise, což je super, jako já si nestěžuju. Mám rád noční mise a vyčistíme nejspíš tamhle ten baráček, to tak vypadá. Ty vole, vůbec jsem neviděl, co se děje. Vůbec. Neviděl jsem ani hovno. Ty vole, do prdele! Počkej, můžu si přepnout zbraň? Jo. Jo, jsem mu...
Tak, ty jsi v pohodě? Co? Vypadá to, že jo. To si děláš prdel, tohle ne. Tohle ne. Sorry, ale tohle prostě ne, to nedám. Jo. Bude v pohodě, hele. Nezastřelil jsem jí, jo? Nezastřelil. Jo, je v pohodě. Je jenom omráčená. My pokračujeme v krasové jízdě, pust mě. No to museli slyšet. To jste nemohli udělat víc to. Oj, oj. Pejsci tady jsou, no jo. Tamhle někdo zaběh. To je ženský, jsou v pohodě. A pak si zaběh, vole. Kde seš? Ty vole, co to bylo do prdele? Ty krávo, ženská mě zabila, ty vole. Dobrý, no, takže všechny ženy asi nejsou úplně nevinný. Budou chránit, ty vole, svoje chlapy. Dobře, beru to v potaz. Zařídím se podle toho. Beru je. Mohl jsem jí omráčit, ale za to, že mě zabila předtím, vole. Žádný servítky si brát nebudu, sorry. No tak. Moving to second deck. Keep your team is better. Bad in for Rama. Got movement. Don't left. Keep your team is better. Bad in for Rama. Hello. Opatrně, chlapci, opatrně, vole. Hands! Smani hala. Hala khafetni. Hadi don kbir. Lazem nestafla. La, la, na khaf, na mot. All clear. One KIA, one unknown. Tohle je čistý. Joj. Jo, nevidím ani hovno. Počkej, já si přebiju, jo. Máš ho? Check left, check left. Dáte mi dál teda šlehu. No idea. Považ se po něčem šáhnout, ty vole. Považ se. Traffic.
To po mně chcete, vole. Ježíš, kudy? Moment. To se tady trošku ztratil, víš, kámo? Já jsem tady poprvé v tom baráku. No, tady jsou schody. Máte tady taky něco pro mě? Těho takových kazet? A kde je video půjčovna? Co to je? Jo, jdu. Já zase tady jenom rozhlížel, se musím podívat, ne? Jo, teď budete v bezpečí. Tak, řekla nám, kde najdeme Wolfa. No já bych rád, ale... Ourselves a gopher. All stations tell us in building two, make an entry. All right, down the hatch. I'll take point. Good hunting. I'll be right behind you. To Bravo 06. Tunnel collapse. What's your status? We're cut off. It's only us now. Just like old times. Yes, but we're not alone. We're in the wolf's den now. Pěkný překvapení. Nemáme noční vizi, nemáme nic, tyjo. Go slow. They hide everywhere. Voices. Já půjdu pomalu. Kruci. Moment, moment. Pak je to tady za káblík. Tady je defuse. Defused. Another tripwire. Careful. Go, Alex. I will cover. No, tady je další. Kde to můžu defuznout? Asi nikde. Tak to podlezem. Runners down. Clear. Let's keep moving. I'm coming to you. Jo, co jsi mi to dál? Nechci brokovnici. No. I see one. Left alcove. Moving left. Watch the roof. Ty vole. To nevypadá dobře. To taky nevypadá dobře. Můžu to odpálit? Ne, nemůžu. Sakra, to jsem nechtěl. Tohle jsem chtěl. No tak. There's a path. Hold your fire!
Hele, jestli vidíte absolutní hovno, tak si z toho nic nedělejte. Protože já taky vidím kulový. Můžem? Bacha na ty postranní uličky, ty vole. Jsem v pohodě. Ale je ohníček, mě nezastaví. Oj, oj. No, it's too late for that now. Show your face and die. Tara, please. Takže má Hadira. You are a liar and a traitor. You're wrong. You will see. Já vůbec nevím, jestli jdu dobře, ale... Hadir! Vypadá to, že jo. Jsi tady? Tak pojď. Vyhadaník, ruho, nebejte ní. Jezu, Halko, jela, nežu. Tady dole, frajer. Kurva. Pojde, pojde, přebijem a jedem. Jednoho máme. Druhýho máme. Tak, tunely jak ve Vietkongu, čověče. Oj, opatrně, opatrně, nedělej blbosti. Ready. Tamhle vidím diffuse. Pastičky. Hoho, to jste nečekali, kluci, co? Je po vás, vy sračky. Kde to můžu defuzovat? Nemůžu, ty vole. Kde seš? Kde je? Ježišmarja. Sorry. Ale netrefil jsem se do ní. To je dobře, to je dobře. Dávej se pozor na stíny, chlapče. Dobrý. Ty krávo, tak hezky mi to šlo, ty vole. On tam je, ty vole, s motorovkou, nebo s čím to tam má, ty vole. Tak, teď jsem se úplně ztratil, moment. I... Jo, tady jdeme. Tady vyběhnou, ne? Ne, ty už jsou mrtví. Dobře. Počkej, nejdu na druhou stranu náhodou. Jasně, že jdu. Člověk se tady lehce ztratí, tyjo, co? Tak, jedna hlavička, prosím. Druhá hlavička, prosím. Vzdej to. Pěkný.
Je po něm. Vypadá to, že jo? Nikoho tam nevidím. Ale škvírka. Parchante, odprejskni. Ty vole, pěkně jsem ho usmažil. Ty krávo. To je farách. Opět vejtách. Běž, kotě. No! I'm good. I'm coming down to you. No. Stay after Hadir. I'll find a way up. You watch your back down there. Dobře, takže menší komplikace, nevadí. A myslím, že už by tady někdo neměl být, ne? Já nevidím vůbec nic. Čo, ten média. Kudy mám jít, vole? Já tady nevidím žádnou škvíru, nic. Jsem se pomohl. Tady to je. 3106, over. Jo. All stations, this is Echo 3-1, transmitting in the blind. Target is still in the tunnels, currently tracking. Máme frajery. Počkej, přebysi to. Kdyby tady na mě čekali dole, tyjo. Není vůbec pěkný. Vůbec pěkný. Parchanti. Tamhle někdo leze. Molotovy, můžu si je vzít? Krásná práce, krásná. No, nic tady pro mě není. Sakra, já se začínám dusit. Ne. Sakra, musíme odsaď rychle zmizet. Tohle nevypadá vůbec dobře. Přebej! Jsme cajk? Ty vole, nevidím tady žádnou děvodu.
Tamhle máme jít, jo. Ne, dělej! Jo! Parach, ty vole, já tě tak miluju. Pojď. Thanks, cousin. This way. Your handiwork? You have come far. Affirmative. But what you see is already gone. That's the wolf. No, zbytek si necháme asi na příště. Koukám, že už dneska jsme to trošku přetáhli, ale vůbec mi to nevadí. Každá epizodka je trošku kratší, tahle je trošku delší, takže tím se to aspoň vykompenzuje. A tenhle konec toho Wolfa si necháme na příště, na další epizodu. Takže díky moc za sledování, pokud jste se u téhle epizody bavili, hoďte ten palec nahoru, já budu rád za každý like i odběr, díky moc. Můžete mi nechat i komentář, já si to rád přečtu, ať je jakýkoliv. V popisku videa je odkaz na herní obchod Xzone, tam mrkněte, je tam spousta dobrých her a tohle bude pro dnešek všechno. Uvidíme se zase příště u další epizody a do té doby se mějte. Čau.